A naším dalším hostem je pan Jakub Karvánek. Já mu ještě přinesu cedulku. Bude řeč o predikci kybernetických útoků z pohledu hackera. A Jakub Karvánek je obchodní ředitel ve společnosti Free Division. Už téměř 20 let se specializuje na ochranu a bezpečnost dat. Zároveň působí jako obchodně technický konzultant a věnuje se osvětě v oblasti Cyber Threat Intelligence. Bude ve své přednášce zmiňovat taková témata, jako jak lze predikovat kybernetické útoky, podle čeho si útočníci vybírají své cíle, jaké informace mají k dispozici, a tohle všechno vám vysvětlí a názorně také ukáže. Takže vidím, že prezentace už je na místě, takže už jenom mikrofon, můžeme začít. Já ještě připomenu k tomu programu následnému, že toto je vlastně poslední přednáška dnešního dne a potom už přijde pan ředitel Krejčí, který dnešní přednáškový nebo první konferenční den uzavře. Tak ještě bych mohla říct nějakou anekdotu. To radši ne, protože já znám jenom samé takové poměrně zemité. Tak. Dobrý den. Jdu od vás. Děkuju za krásný úvod. Ještě jednou dobrý den, moje jméno je Jakub Karvánek. Zeptám se jenom vzadu, slyšíte mě dobře, nebo tam mám trošku přitlačit? Super. Já jsem si dneska připravil takový velmi zajímavý téma. Zeptám se, dokážete zvednout ruku někdo, kdo jste se setkal s predikcí kybernetických útoků někdy za poslední dobu? Jste na tom úplně stejně jako já před rokem, když za mnou přišel kolega a říkal mi, hele, budeme predikovat kybernetické útoky. Já mu říkám, že jediný, co jsem schopný predikovat, je, jak bude vypadat a tvářit se moje žena, když přijdu v 5 hodin ráno domů. Každopádně ten výsledek opravdu stojí za to a já potom, co kolega mi to ukázal, co zatím stojí, že vlastně ta doba dneska dospěla k tomu, že dokážeme aspoň nějakým způsobem držet tempo s těma útočníkama, tak opravdu dneska se dokážeme bavit o té predikci kybernetických útoků. Co je podstatný říct, pokud to budete hledat někde oficiálně s oficiálním názvem, tak určitě to najdete pod nějakým názvem Threat Intelligence. Je tady spousta věcí, které už přede mnou padla. Každopádně to, co já bych vám chtěl ukázat, je, jak funguje útočník, jak vlastně sbírá ty data o těch organizacích, jak se vybírají ty cíle. A já jsem odpůrce PowerPointu, takže tohle je můj předposlední obrázek. A pak bychom se podívali v podstatě na nějaký živý data, budeme se koukat na finanční instituci živou ve Spojených státech, byť anonymizovanou. Zeptám se, dokážete zvednout ruku někdo, kdo nepoznáváte tenhle škodlivý řetězec nebo kill chain? Za mě obrovský úspěch a hlavně obrovský poděkování Nukibu za to, co tady dělá, protože tady vlastně není nikdo, kdo by ten kill chain neznal. Je to věc, která se používá celosvětově standardně. Já co chci říct, nám poměrně často volají firmy o 30, 50, 200 zaměstnancích a říkají mi, my jsme kompletně zašifrovaní, jsme úplně v koncích. A ptají se, jak je to možný, že jsou strašně nezajímaví. A ta odpověď je, že ten kill chain začíná úplně někde jinde. On začíná v bodě nula, který nikdo nezmiňuje. A to je identifikace těch cílů z pohledu těch útočníků. Spousta lidí si říká, že někde sedí hacker a říká si, budu útočit na naší firmu, na Free Division. Ono to tak není. Vy vyhledáváte na Google, úplně stejným způsobem vyhledává útočník. Akorát on nevyhledává, že by hledal jednotlivý firmy. On v podstatě zadává nějaký filtry. Takže on říká, chci útočit v postkomunistických zemích, kde ta sekurita není úplně na výši, Česko, Slovensko, Polsko, Maďarsko a tak dále. Chci útočit na firmy, které mají od 100 třeba do 1000 zaměstnanců. Chci útočit na firmy, protože musí z něčeho platit, aby měli velký obrat, takže třeba 100 milionů korun, ale spoň zisk, řeknu 10-15 milionů korun. Nemá smysl útočit na někoho, kdo s covidem třeba ten jeho biznes padá dolů. Takže v podstatě on tyhle markery zadá a ty jeho stroje začnou v podstatě filtrovat ty ideální jeho zákazníky. Říkám zákazníky, protože celý ten jeho útok je opravdu čistý biznis. Pokud se budeme bavit, že útočníkovi vyleze v podstatě na tu první dobrou potenciálních 100 firem, tak vlastně přechází v tom kill chainu, tak jak ho znáte, do nějakého průzkumu těch firem. V té prvotní fázi určitě většina z vás dělá pravidelný skeny zraditelností, úplně stejným způsobem to za něj v podstatě dělá ten stroj a vyhodnocuje ty jednotlivé firmy.
jaký mají servery vystavený ven, kde ty servery běžejí, jaký mají otevřený porty, jak se používají certifikáty. To je ta první fáze průzkumu. Ta druhá fáze toho průzkumu je harvestování co nejvíc dat o té firmě. V tuhle chvíli už ty útočníci se začínají specializovat na to, že chtějí znát informace o zaměstnancích té firmy. Jestli porušují směrnice, jestli mají uniklý nějaký hesla, jak se chovají v podstatě v internetu a spousty dalších jiných věcí. Na konci průzkumu si to představte stejně jako na konci června. Vyleze z toho vysvědčení, který říká dobrý, špatný. A to vlastně určuje, jestli ta firma je zajímavá k tomu útoku, či ne. A v tuhle chvíli přesně se bavíme o tom, proč nám tam padají ty firmy, které mají 50-60 zaměstnanců. Protože ta bezpečnost venku nevypadá úplně dobře a zároveň ten útok ekonomicky dává obrovský smysl. Setkávám se s tím poměrně opravdu velmi často a je to odpověď na to, proč i ty malé firmy jsou dneska poměrně často zasahované. V druhé fázi, v podstatě klasický zbrojení, útočník většinou připravuje buď útok nějakou zranitelností, co zjistil, nebo si připravuje, řeknu, útok nějakým zero day malwarem. My sami jsme jich tady poměrně hodně zachytili, určitě kolega se tu, ty by mohli o tom psát celý knihy. A co je podstatný? Trojka. Já dneska vám budu ukazovat něco, co je novýho, budu vám ukazovat takzvanou pasivní bezpečnost, něco, co vlastně je ještě vůbec před tím samotným útokem. A ta trojka je bod, kde vy všichni z vás jste schopni s tím útočníkem se potkat poprvé tváří v tvář. V té trojce by vám měly začít fungovat ty vaše aktivní bezpečnostní prvky. Mělo by začít křičet antivir, mělo by křičet EDR-ko, firewall by vás měla upozorňovat na nějaké nestandardní spojení. Po případě kolegové z CERTu jsou v podstatě, pokud u vás budou mít ty sondy, tak jsou schopní díky tomu threat huntingu odhalit nějaké nestandardní věci. To je přesně ta trojka. Cílem té predikce, cílem té pasivní bezpečnosti je pohybovat se v bodě 0 až v bodě 3 a vlastně do toho bodu 3 vám poskytnout co nejvíc informací, aby až ten útok přijde, abyste je měli a ty vaše aktivní prvky na ně byly připraveny v podstatě toho útočníka odrazit. Poslední obrázek, jak to funguje. Proč ta predikce tady už nebyla před 10, před 15 lety a tak dál. Na to, abyste dneska byli v podstatě schopni něco predikovat, potřebujete strašný kvanta dat. Ale když se bavím o strašných kvantech dat, tak jich je opravdu celá řada. Úplně v té prvotní fázi, vlastně, kde ty data jakoby se sbírají, tak je sbíráme v nějaké první vrstvě, což je klasický internet. A v tom internetu jsou to běžné webové stránky, jsou to veškeré sociální sítě. Dneska se hodně přesouvá ten kyberzločin na třeba ruský Telegram, kde vznikají nový v podstatě nějaký komunity hackerů a tak dál. Takže je opravdu důležitý sledovat poměrně celý internet, včetně nějakých ocintových služeb. Druhá vrstva, která pro běžný smrtelníky je poměrně velmi těžce uchopitelná, tak je nějaký deep a dark web. Tam už se právě většinou harvestují data o těch jednotlivých společnostech. Jsou to data, které jsou uniklí, jestli už ta společnost někdy pod útokem byla, jestli někdy něco platila. Strašně hezký marker. Kdo zaplatí jednou, má tendenci platit znova a znova a znova a znova. Ta poslední záležitost, kterou je potřeba nějakým způsobem monitorovat, tak jsou v podstatě uzavřený hackerský komunity. Můžou být na Telegramu, můžou být v dark webu, tak dále. Poměrně těžký do nich proniknout. Proto i já dneska, tím, že vám chci ukázat tu predikci live, tak jsem si zvolil platformu, kterou k tomu používáme my. Ta platforma je velmi komplexní na to, aby jsme byli schopni během 15-20 minut vám tady ukázat pohled na organizaci zvenku očima toho hackera, aby vy jste si dokázali v podstatě vystoupit i z té vaší organizace a podívat se, kde ty problémy v podstatě dneska vidíte. Jak fungují ty hackerské komunity? Já sám jsem tomu nevěřil, dokud jsem to neviděl na vlastní oči. Je to čistý biznis. Dneska určitě kolegové z Nukibu potvrdí, ty útoky rostou raketově. A jestli si někdo myslí, že raketově rostou ty nejlepší v podstatě hackři na světě, není to tak. Pořád se tady bavíme o nějakých 150-180 skupinách. A ty skupiny nejsou schopny útočit na 100 000 cílů v podstatě najednou. Takže co dělají? Oni navštěvují ty komunity, objeví nějakou zranitelnost, jsou schopni něco poskytnout. A oni dělají úplně to samé, co dělá Netflix nebo Microsoft. Oni prostě něco umí a začnou to poskytovat takzvaně as a service, jako službu. Takže se v podstatě bavíme, že někdo objeví novou zranitelnost a řekne v těch hackerských komunitách, my získáme jeden server, chceme za to 10 000 euro. Řekněte nám pouze IP adresy serveru a tak dále. Pro nás je tohle strašně důležitý sledovat. Protože v podstatě, když se jedná o nějakého zákazníka nebo vaše servery, tak v podstatě v té komunikaci jsme schopni, nebo i vy jste schopni si okamžitě říct, pozor, připravuje se na mě útok, někdo na mě chce útočit.
Jo? A pak se vyhodnocuje i, jaký útok to bude. Vůbec důvod, proč ta predikce mohla vzniknout, je to, že díky tomu objemu těch obrovských dat, tak je potřeba nějak zpracovávat. Dneska většina těch platform, které jsou i nekomerční, jsou zdarma, můžete je využít, tak v podstatě využívá nějaký strojový učení. Ty nejlepší platformy dneska na světě, tak v podstatě mají implementovanou umělou inteligenci. Důvodem té umělé inteligence je jeden důležitý důvod, že pokud se chcete podívat někam na dark web, tak musíte vědět, kde v tom dark webu ty data jsou. A ty odkazy na ten dark web se nám dneska objevují v klasickém internetu. Ta umělá inteligence dokáže vyhledávat a v podstatě předávat těm sondám, který dál vyhodnocují, jestli je to pro vás nebezpečný nebo jaký informace se tam nacházejí. Aby to bylo pro normální smrtelník, jako jsem já, protože já vždycky říkám, že jsem jenom obchodník a ničemu nerozumím. Aby to bylo srozumitelný, tak my ty data rozdělujeme do nějakých 5-6 základních kategorií. Já se jenom omluvím, já si k tomu sednu, abych neklikal něco, co úplně nedává smysl. Je to čitelný? Tak. Já jsem sliboval 5-6 základních kategorií, já vás tady s tím nechci trápit nějak dlouho. Podíváme se hned na tu první kategorii, která bude známá v podstatě vám všem. Je to takzvaný external attack surface, což znamená v podstatě scan zranitelností zvenku. Určitě se s ním setkáváte, děláte ho pravidelně. Za mě určitě strašně důležitá věc. Já jediný, co s tím, já osobně mám trošičku problém, že to, co platilo včera, že dálnice D1 byla úplně volná, tak neplatí dnes. Ta situace se neustále vyvíjí. A já bych chtěl apelovat na vás, že to není jenom o vašem IT, ale je to o vašich dodavatelích, o službách, které berete externě. Ty služby se vám mění na pozadí a vy nevíte, v jakém stavu jsou. Proto je strašně důležitá zásadní věc mít v podstatě ty data kontinuální a neustále updateovaný v podstatě v čase. Tak, já když to otevřu, tak právě ta první stránka se týká takzvaný IP domain vulnerability. V podstatě jsme vzali nějaký domény toho našeho virtuálního zákazníka a začali jsme ho skenovat. Vidíte sami, že pod těma doménama nám směrem ven běží zhruba 1000 serverů, 1000 služeb, který on má vystavený ven. Určitě to nebo svěřuje jenom svým vlastním IT. A když se podívám, tak co tam vidím? Je to prostě klasický sken zranitelností, takže vidím, že na tomhle tom serveru, který se jmenuje My Account s nějakým DNSkem, běží z téhle IP adresy, tak mám nějaký softwarový vybavení. A ta poměrně zásadní věc je, že vidím zranitelnosti, který to softwarový vybavení v podstatě dneska na něj lze tímto způsobem útočit. Co tím říkám? Říkám těm útočníkům, jim to vystavuju navenek a říkám jim, zkoušejte na mě tyhle ty zranitelnosti, protože já to nemám pravděpodobně zaktualizovaný, nemám to v nejaktuálnějších verzích. Tak přesně tohle odpovídá na to, jestli v tom scoringu si o ten útok říkáte a jak moc pravděpodobně. Ty lepší platformy opět jsou schopní vám říct kompletně, o co se jedná. Takže když mám nějakou zranitelnost, mám ji kompletně do detailu, v podstatě popsanou. A jsme schopni vám i říct, kdo v podstatě tu zranitelnost využívá z těch, řekněme, 180 skupin. Je to o tom dávat si sem vaše dodavatele. Určitě kolegové z Nukibu, tak jak se objevily ty velké hackerské útoky, bylo to v médiích, bylo to skoro všude, a spousta těch útoků je vázaná na dodavatele. To znamená, dneska pro nás jako klienti z bank, tak oni si samozřejmě sledují sebe, predikují sebe, ale predikují klíčový dodavatele na IT, protože mají obrovský přístupový práva, jsou zodpovědní za nejrizikovější systémy, a takže monitorují jak jednotlivce, tak monitorují i ty samotné společnosti. Toť pohled v podstatě, co se týče serverů. Druhým pohledem, který ty útočníci vyhodnocují dneska, mám drobný technický trouble, mě asi vypadl hotspot. Tak. Druhou záležitostí, kterou ty útočníci vyhodnocují, jsou certifikáty. Já s tím na tohle téma narážím u většiny zákazníků. Desítky si nevšímejte, to jsou expirované certifikáty. Pojďme se spíš podívat na devítku. Spousta zákazníků si myslí, že má dodávanou nějakou službu, mají nějak dobře nastavenou. Tady já u těch certifikátů vidím, že ten aplikační server mi dokáže komunikovat dneska TLS1 a TLS1.1, což jsou v podstatě bezpečnostní protokoly, které by se dlouhodobě neměly používat. Spousta zákazníků žije v tom,
tom, že to šifrování tam má podstatně větší, ale tohle je opravdu realita, která je okamžitě otestovaná. Stejným způsobem, jako to vidíme my, jsou to veřejné data, tak stejným způsobem to vidí i útočník. Další záležitostí, kterou ten útočník hodnotí, tak je vlastně nastavení konfigurace i samotných webů. Já když tady nějaký ty stránky otevřu, je to zase moje, je to zanonymizovaný, tak tady přesně vidíte, máte krásný web, obsahuje všechny informace, funguje tak, jak chcete, ale zároveň ty programátoři na pozadí v podstatě nemají aplikovanou bezpečnost v tom samotném webu. V tomhle případě vidíte, že mám vyplý ochranu cookie, mám vyplý X-frame options. Proč je to strašně důležitý? Pokud útočník připravuje útok, často se jedná o nějaký podvod, rovnou direktově nebo napřímo dokáže si načítat data z vašeho webu a třeba se za vás vydávat. Je to typický problém, řeknu třeba Ministerstva sociální práce a věcí, kde útočník nechce hackovat ten úřad primárně, ale chce útočit na ty bezbraný, v podstatě jakoby důchodce, a vytváří třeba podvodní SMSky, podvodní weby a tak dále. Takže proto je potřeba i tuhle tu oblast poměrně chránit. Tak, samotná etapa nebo samotná kapitola pro sebe, otevřený porty a firewall všichni známe 10, 20, možná 30 let, je strašně důležitý vidět ten reálný stav, jak ho mám, protože opravdu opět se bavíme o tom, že spousta dodavatelů mi poskytuje nějakou službu, nikdo neví, v jakém stavu je. Já když se tady podívám, tak jenom na svoje servery otevřu si SSHčko, takový klasický servisní port, tak vidím, že těch nálezů tady mám hned 6 v té svojí infrastruktuře. Je to zase poměrně důležitý. Často se to otevírá na nějakou dočasnou dobu, pak se to zapomene zapnout. Opravdu tyhle věci by se měly dohlížet v podstatě kontinuálně. Tak, toť ke skenu zranitelností. Přejdeme do té kategorie, kde většině našim zákazníkům už trošičku, řekněme, přihořívá. To znamená, že už se na ně opravdu jako něco připravuje. Je to takzvaná kategorie impersonation infringement. A kolega se tu tady mluvil o podvodech, je to typický podvodný jednání. A já když se podívám, tak je to o tom, že se někdo za mě chce vydávat. To vydávání zase může být v několika různých směrech. A první vydávání, někdo se chce vydávat za moji doménu, takže pokud se jmenuji seznam.cz, tak někdo udělá seznam ses, vypadá to vizuálně velmi stejně, nebo použije jiný áčko a začne v podstatě psát mým zaměstnancům v podstatě z nový domény, která nikde nefiguruje, píše jménem generálního ředitele, takže opravdu pak funguje ten systém padajícího a většinou na to ty odpovědi jsou. Takže pro nás je strašně důležitý v podstatě vyhledávat ty domény, které se nám kolem těch našich zákazníků objevují a snaží se v podstatě být potenciálně podvodný. Já když tady otevřu tu druhou doménu, tak vidíte, že moje originální doména je v podstatě ekix.ai a ta signature doména je com.sg. Když se na to podíváte, tak v podstatě má to už nějakou IP adresu, ta doména je živá. Můžu se tady rovnou podívat na screenshot, vidíte, že tam neběží vůbec nic, ale za takovouhle doménou přece nepoběží mailový server. Ty lepší platformy rovnou ověřují, jestli ten útočník má rovnou spuštěný mailový server, aby v podstatě byl schopen se za mě vydávat, psát do mých klientů, do mých zákazníků nebo občany České republiky, anebo naopak někdo, aby psal mým zaměstnancům. A tady se bavíme o tom, že když tyhle domény vznikají, tak rovnou je na první pohled vidět, že vznikají za účelem vás poškodit, vás napadnout a začít je zneužívat. Je strašně důležitý, pokud ta platforma jede online, aby okamžitě v podstatě ty domény předávala třeba vašemu mailovému serveru a ten mailový server ty pošty vůbec nepřijmu. V podstatě se tím dostáváte do té fáze, že se bráníte dřív, než ten samotný útok v podstatě přijde. Tou další kategorií v tom vydávání a v tom, řeknu, v tom podvodném jednání je, že se někdo vydává za klíčový v podstatě lidi. Opravdu spousta lidí se vydávala za Elona Muska. On to vyřešil tak, že si ten Twitter koupil. To asi není úplně náš jakoby případ. Každopádně je fajn sledovat, jestli opravdu váš generální ředitel nemá najednou nový sociální sítě, který jdou poměrně rychle nabůstovat, může psát zaměstnancům, může dávat nějaký, zveřejňovat nějaké informace, ať jsou to falešně poplašné zprávy, nebo vám to ničí reputaci. Ale je potřeba opravdu i tohle okolí v podstatě sledovat.
Stejným způsobem, pokud mám nějaký produkt, nějakou službu, tím produktem službou může být třeba mobilní aplikace. Já typickým příkladem, kdybych chtěl útočit na kreditní karty v České republice, České dráhy mají krásnou mobilní aplikaci, vytvořil bych si nějaký podvrh, zveřejnil bych to na internetu, na sociálních sítích a vlastně bych tvrdil, že kdo si u mě koupí první jízdenku nebo prvních 5000 lidí, takže dostává jízdní na příští rok zdarma. Během 2 hodin si troufám tvrdit, že bych měl 10 000 kreditních karet. Proto je důležitý ty klíčové věci, které poskytuju buď ven, anebo uvnitř, tak monitorovat v podstatě i v tom internetu. Stejným způsobem se za vás někdo může vydávat na sociálních sítích. Ta asi jedna z nejostřejších kategorií už jsou uniklý data. My tady nechceme zveřejňovat poslední nálezy, které vidíme na dark webu firem, který prostě čelejí těm těžkým okamžikům, kde ty data jsou zveřejňovaný, jsou pod strašným tlakem. Každopádně i tady v té virtuální mojí organizaci Byť je živá, tak vidím, že mám 7 000 úniků v podstatě nějakých identit s heslama. A vidíte tady jednotlivý maily mých zaměstnanců. Nejsme your password has been owned, protože chceme vám ukázat, že ty data jsou živý, útočníci mají k dispozici, včetně těch hesel. Takže já když tady podívám, tak vidím hesla uživatelů, který opravdu tu identitu celou mají ukradenou. Je to strašně ošklivý, když vidíte ty lidi z těch firm, kam přijdete a ukazujete jim ty data, je tam třeba majitel té společnosti, je tam vidět to jeho heslo. A to kouká a říká, jo, to je opravdu moje heslo, které jsem používal třeba před měsícem, před 2. A já to neříkám z toho důvodu, že tím heslem byste se zalogovali do počítačů. Často vidíte, že ty uživatelé mají i hezký hesla někde na internetu. Jsou to často e-maily, kdy zaměstnanec využije v podstatě firemní e-mail k registraci na nějaký službě, teď řeknu MyHeritage, nebo na LinkedInu, nebo na něčem jiným, ale podle toho hesla vidíte, že ta password komplexita vám odpovídá heslu do domény. A teď nevíte úplně, co s tím dělat. To, co ale já tím chci říct, všichni tyhle uživatelé, kteří jednou tu směrnici porušili a někde využívají v podstatě firemní identitu k nějakým, řeknu, nestandardním nepracovním věcem, tak jsou terčem těch útočníků. Velmi často, pokud ten útočník přejde do té fáze útoku, tak tyhle data má k dispozici rovnou v podstatě z naší zkušenosti zase mluvím o tom, že pokud tady najdu e-mail jakub.karvanek@freedivision.com, to je můj firmní e-mail, tak útočník hledá soukromou alternativu. Já na LinkedInu, kdyby mi někdo chtěl nabídnout lepší práci, tak tam mám jakub@karvanek.seznam.cz a vždycky, nebo převážně, potom útočí na ten seznam. Důvod je jednoduchý. On chce donutit toho uživatele, aby na vašem firmním počítači otevřel ten malware. On vám obejde v podstatě celý ten bezpečnostní perimetr. Takže tyhle uživatelé, který mají nálezy dneska v dark webu a v tom prostředí, tak jsou mnohem víc ohroženější. Pokud máte aktivní bezpečnost, aplikujte na tyhle uživatele větší, striktnější politiky, protože do nich ty útoky jednoznačně budou směřovaný. Další záležitostí, já už jsem ji tady nakous třeba ve vztahu k tomu MPSV nebo Českým drahám, jsou phishingy. Ty phishingy často z pohledu státních organizací nejsou vedený na ně, ale jsou vedený na občany České republiky. A v tomhle případě prostě vidíte phishingovou kampaň, přesně kam odkazuje, jaký je ten web, je potřeba, když to zaregistruju, klidně to poslat do médií, začít, protože nemáte, jak to zastavit, určitě kontaktovat samozřejmě tady kolegy, ale je potřeba, aby se to dozvěděli i ty masy těch lidí, na který ta kampaň cílí, který chce jakoby zneužít. Takže opravdu těch věcí, které musíte monitorovat, je strašně moc. Já bych tady úplně nezabíral čas a zůstal nám nějaký čas na nějaký dotazy. Tak se přesunu do poslední kategorie. Tou kategorií jsou v podstatě social and public exposure, to jsou nějaký data, které mi unikly v mojí organizaci směrem ven. Jedna z těch, řeknu, zásadních věcí je, že většina z vás asi tady, kdo tady má nějaký systém ve firmě na míru od programátorů, něco doprogramovávaného, říkám, že moc lidí se nehlásí. Ten problém je, že dneska firmy, co dělají developing, tak často mají externisty, ičaře, který pro ně vyvíjejí a často ty ičaři mají tendenci se někde pochlubit na GitHubu, na GitLabu, nějakým kusem kódu, potažmo ho prodat. Je strašně důležitý tyhle developerské platformy v podstatě sledovat úplně stejným způsobem. A když tady podívám, tak ta moje organizace má nálezy na GitHubu nebo veřejných zdrojových kódech. V podstatě tady opravdu těch nálezů je tady několik. My to hodnotíme i nebezpečně, rovnou máte odkazy, vidíte, kdo nám to zveřejnil. Tady vidíte, že když jsem česká firma,
a zveřejňujeme tady zdrojové kódy někdo v asijských omalovánkách, tak to úplně asi normální není, je potřeba s tím něco začít dělat. Toť opravdu velmi rychle za mě nějaká představa toho, kolik těch dat je potřeba kolem té organizace nasávat a neustále v podstatě kontinuálně vyhodnocovat, abyste měli představu o tom, co přijde. Chtěl bych říct, že všechny ty nálezy, ať vezmete jakoukoliv platformu, i ty nekomerční, tak v podstatě jdou okamžitě nějakým způsobem napojit, integrovat s vašima systémama, aby ty nálezy přebírali a ty systémy na ně byly schopní reagovat. Ty nejlepší platformy dneska znají i ty hackerské skupiny, ví přesně, jaký tooly používají, z jakých IP adres útočej, jaký používají, řeknu, nějaký malvéry a tak dál. Takže těch informací, co dokážete dostávat do té aktivní bezpečnosti, je poměrně hodně. To je za mě opravdu velmi krátce, řeknu, představení toho, co kolem každé organizace se děje, a kdybych vám měl dát nějaké doporučení za sebe, protože těch firem za poslední rok, co jsem to viděl poprvé, tak jsem jich viděl řádově 200, tak opravdu zkuste se na ty vaše organizace podívat zvenku. Bez toho zaujetí, že jste vevnitř, že to IT znáte, běžte a dejte si tu práci, koukněte si zvenku, co máte vystavený, v jakém je to stavu. Koukněte si na ty vaše dodavatele, jak na tom vlastně jsou. My sami poskytujeme nějaké služby a není to úplně jednoduché. Takže ještě jednou, díky moc za pozornost, díky moc kolegům z Nukibu za to, že nám dali ten prostor tady dneska vám něco ukázat, něco asi moderního, co z mýho pohledu podle mě v budoucnosti bude dobývat svět. Tak, já pro vás mám ještě několik otázek. První je, jak zjistit, jestli jsou moje data, jméno, mail, heslo, sociální sítě někde na dark webu. Je to vůbec možné pro běžného uživatele? A jestli jsou na to nějaké aplikace? Určitě to jde. Těch platform je vícero. Většina těch dobrých, který mají výsledky, tak jsou bohužel dneska velmi spoplatněný. A můžou se často dovolit jenom firmy. Pro běžný lidi, jakoby smrtelníky, si myslím, že úplně plně dostačující je třeba, řeknu, portál Your Password Has Been Owned, kde v podstatě zadáte svoji e-mailovou adresu a on vám v podstatě řekne, jestli máte nějaký nálezy v dark webu a potažmo, kolik těch hesel je a další ostatní jakoby věci. Takže určitě tyhle platformy bych využíval. Dneska, jestli se nepletu, Apple má v telefonu třeba přímo implementovanou tuhle funkci, že vám říká, že tohle heslo už vám jednou bylo odcizeno a tak dále. Jo, to je pravda. Potom, zda se dá odhadnout, kolik útoků je možné takto odchytit? Já vám řeknu příklad, my jsme teď v podstatě během jednoho měsíce nad třema, troufám si tvrdit, nebo ze třech největších společností v České republice, měli třikrát hlášený takzvaný early warning. To znamená, máme nález v komunikaci útočníků, kdy se v podstatě baví o serverech našich zákazníků, dokonce ověřují, jestli ten útok je schopný ten druhý hacker v podstatě provést. Takže těch útoků odhalit jde poměrně hodně. Já jediný, co si troufám tvrdit, je, že ta Česká republika začíná pro ty útočníky být z mýho pohledu čím dál atraktivnější. Asi je to daný i tou politickou situací, ale určitě se nespolíhejte na to, že když byste měli predikci, že se na zbytek té bezpečnosti můžu vyprdnout, takže to odhalí úplně všechno. Je to opravdu ta věc, která by vám měla dělat ten doplněk v podstatě na začátku té vaší bezpečnosti. To byla poslední otázka pro vás. Pardon, ještě jedna. Jak se lze dostat do uzavřené komunity hackerů? To by mě taky zajímalo teda. Na tohle asi nebudeme odpovídat. Většina, jenom vysvětlím, většina těch komunit, co vznikají, jsou otevřený a pak jsou ty zavřený. Na ty zavřený v podstatě musíte prokázat, že jste udělali nějaký hackerský útok, takže se dělají nějaký virtuální hackerský útoky na virtuální organizace a hodně se tam prokazují nějaký znalosti. Já si myslím, že i v Čechách je spousta organizací státní, které ty komunity se snaží monitorovat. Je to jednoznačně dobře a ne vždycky se to úplně povede. Já jsem rád, že řeknu kolegové, s kterými já pracuji, že se jim to daří. Daří se jim to poměrně úspěšně, ale a opravdu to know-how a určitě necháme jim. Dobře. Tak já bych vám poděkovala. To byl Jakub Karvánek z Free Division. Děkuji moc. Děkuji moc.